Tak můžeme. Tak ještě jednou, milé dívky, ženy, babičky, milenky, neteře, vdovy, sestry, dcery a další. A pánové. A taky pánové. Ano, a to je pravda. My vás vítáme ze Slibovicové ulice v Praze, kde jsme se rozhodli vám přinést naše vánoční poselství. My vám lidstvu. Řekneme vlastně lidstvu, de facto lidstvu, jako vy jste lidstvo a my vám teda přineseme lidské poselství ze Slibovicové ulice s paní Jelínkovou. Myslím, že jste taky s námi, jestli se nepletu. S paní Slivovic. A my vám totiž chceme říct pohádku. Takže dovolte, abych uvedl tuto krásnou pohádku, která bude odevírat brány vašeho štědrého dne, rozechvívat listy stromečku, teda pardon, jak se to jmenuje ty? Jehličky. Jehličky, děkuju za nás. Jehličky stromečku. Byl, žil za devatero horami a devatero řekami. Takový domeček. V tom domečku byl stoleček a u toho stolečku seděli krásní, mladí, půvabní vaši lidé, kteří vám budou říkat tuto pát. Já vám chci totiž něco říct. To jste mě teda dostali, protože to má být vánoční pohádka a ne nějaké představení z nějakého Jelínkova showbiznisu. No to teda ne, je štědrej den a my ho budeme muset ctít se vším všudy. Zapte toho kapra se vším všudy s těma tradicema, která tady jest, prosím pěkně. Co, kapra, teda fakt pohádku, teď. První vypravečka našeho prvního dějství pohádky. Dobrý den, děti. Dobrý den. Dobrý den. Jak se máte? Co jste dělali celý rok? Zlobili. My jsme si hráli. Jo. Já jsem byla v zahraničí. Je! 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 Kde pak jsi byla? Já jsem byla v USA. A co jsi tam dělala? Já jsem tam byla za tatínkem. Lyžovat. No. Jo. Lyžovat? Jo. A kde pak jsi lyžoval? U moře. Ty mu to lyžovala u moře. To je prdě. Jako myslíš, že se lyžovala jako na moři? Ne. Ne. On mi tam tatínek dovezl sníh z hor. Tatínek je asi bohatý. No, ale... Lyžovala jsem asi jenom 2 minuty, protože to dostálo. To tak rychle? No. A co jsi dělala potom? Pak jsem šla domů spát.